Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates u pravidelného videa o novinkách ze světa kryptoměn. A tou hlavní zprávou dneška určitě je, že Tesla začíná přijímat Bitcoin jako platidlo za jejich auta. Takže teď můžete jít na jejich oficiální stránku a koupit si tam novou Teslu, jejich nové auto právě přímo za Bitcoin. Za chvíli vám to ukážu živě. No ale máme tady i plno dalších novinek. Česká národní banka může oficiálně začít tisknout peníze. Podíváme se, kdo vyhrál Trezor Model T a Trezor Model 1. Vyhlásím výherce. A podíváme se i na další novinky. Takže to nezdržujme a pojďme rovnou na graf. Na ceně jde krásně vidět, kdy Elon Musk na Twitteru ohlásil, že Tesla začíná akceptovat Bitcoin jako platidlo za jejich auta. Bylo to tady v této svíčce a vidíte, že od té doby jdeme krásně nahoru, že jsme se odrazili, jsme teďka na ceně zhruba 57 tisíc dolarů a předtím jsme byli těch 54 tisíc, na chviličku 53 tisíc, ale pak jsme se odrazili zpátky. No a vidíte, že to je docela jakoby silný support, taková ta silná úroveň, že tady nás to teďka jako hezky podrželo, tady nás to předtím podrželo, tady nás to předtím podrželo a že krátkodobě jsme se po těch 53 tisíc nedostali, ale jinak co se týče grafu jako takového, tak já tady prostě nic zajímavého nevidím. My jdeme cenově do boku, s Bitcoinem s jeho cenou se v podstatě vůbec nic neděje a já tam teď nemám co nakreslit. Já nejsem nějaký trader a nepotřebuju tam něco kreslit, jenom abych vám mohl ukázat, hele, tak tohle to se může stát, tady jsem našel nějaký složitý pattern, něco jako čemu by mohla ta cena odpovídat. Já tam teď nic nevidím, takže tam nic kreslit nebudu. Za mě je teďka cena bitcoinu a graf tak trošku nudný, nic zajímavého se tam neděje, takže se pojďme podívat na novinky, které rozhodně nudné nejsou. Tou nejdůležitější a nejzajímavější je samozřejmě dnešní tweet Elona Maska, který napsal, že si odteď můžete koupit Teslu za Bitcoin. A to už jsme věděli, věděli jsme to od doby, kdy Tesla ohlásila, že koupila Bitcoin za miliardu a půl dolarů, protože už tehdy psali o tom, že do budoucna bude možné právě si auto za Bitcoin koupit, akorát jsme nevěděli, kdy to přijde, takže teď to přišlo, ale mnohem zajímavější jsou potom ty dodatky, co tady Elon píše, a ten první je, že právě Tesla bude používat interní a open source softwary a bude provozovat ty vlastní nody, ty vlastní uzly. To znamená, ona se nebude spoléhat na nějaké řešení třetí strany nebo na nějakou burzu, která by to za ní řešila na nějakou platební bránu. Všechno si to bude dělat sama a hlavně Bitcoin, kterým zaplatíte tesle za to auto, tak ten Bitcoin si ona nechá, bude ho držet a nebude ho směňovat zpátky do fiatu, do dolarů, eur nebo něčeho podobného. To je asi nejpozitivnější zpráva, jednak, že si to Tesla opravdu bude všechno řešit sama, ale hlavně to, že si bude ten Bitcoin nechávat. Protože v tu chvíli lidé místo toho, aby ten Bitcoin prodali na burze, když se budou chtít nějak zbavit nebo si právě třeba koupit auto, tak si teďka koupí auto přímo za Bitcoin a ten bitcoin v podstatě zmizí z oběhu, Tesla si ho nechá a předpokládám, že ho bude několik let držet, že ho určitě nebude prodávat. To je určitě pozitivní pro cenu bitcoinu. A ne, neplekněte si to, že když zaplatíte bitcoinem za Teslu, takže nemusíte danit, musíte danit ty zisky z toho bitcoinu, ale je to určitě fajn zpráva. Já nebudu kupovat Teslu za bitcoin, i kdybych na to měl, ale třeba kdybych někdy do budoucna chtěl koupit Teslu, tak můžete vzít ten bitcoin, který třeba nakoupíte předtím za dolary, a hodit to potom té Tesle to je taková ultimátní frajeřina, protože v tu chvíli vy neutrácíte vlastně svůj bitcoin, který hodlujete, který držíte, ale na druhou stranu, místo toho, abyste té Tesla zaplatili hotově, tak za to vezmete bitcoin, který koupíte speciálně jenom pro tuhle událost a v podstatě ho pošlete z nějaké burzy, kde je obchodovatelný veřejně, se tam nabízí. A vezmete ho a dáte ho Tesle, která na něm bude sedět a nebude ho prodávat, tím pádem bude méně bitcoinu, který bude na těch burzách, méně bitcoinu na prodej, tím pádem by cena bitcoinu mohla jít nahoru. Takže pokud budete mít v plánu někdy do budoucna kupovat Teslu, můžete to udělat takovýmto způsobem. Potom tady ještě Elon dodává, že v současné době není možné platit bitcoinem mimo Ameriku, v současné době je to možné v Americe, ale do budoucna ještě tento rok by to mělo být možné i mimo USA. No a my se teď můžeme podívat, jak to právě vypadá, když si přejdete na přímo americké nebo prostě USA stránky Tesly. Dáte si tady, že si chcete koupit nějaký model, já si dám třeba model 3, ten je docela v pohodě. A v tuhle chvíli, já jsem teďka na VPNC, aby si právě ten web myslel, že jsem v Americe, aby se mi tam ukázala i ta možnost toho Bitcoinu, tak já si dám Order Now, Vyberu si tady nějakou konfiguraci, což je v podstatě teďka docela jedno, mě akorát jede pomalu internet, protože to jede přes tu VPNku, takže mě to musí přesměrovávat, ale tak snad se to chytí. No a vyberu si tady, jo, performance verzi nebudeme šetřit, červená barva si mi líbí nejvíc, samozřejmě bílý interiér v Tesle je mnohem hezčí než černý interiér autopilot tady může být a dám si continue to payment, mimochodem vidíte, že za jeden až dva týdny v Americe vám přijde nový model 3. No a v tuhle tu chvíli tady vidíte možnost Bitcoin. Normálně tady máte, že můžete zaplatit kartou, nebo že si na to můžete vzít půjčku nebo leasing. Teďka tady máte Bitcoin, takže když vy si vyberete Bitcoin, tak byste tady zadali prostě jméno, příjmení, e-mail, telefon. A vidíte, že teďka byste platili 100 dolarů, to znamená 0,0018 bitcoinů jako takovou zálohu, no a zřejmě potom byste doplatili zbytek. Já když bych tady zkusil udělat nějaký pokus, švancerovič tady dám, mail dám, pokus, zavináč, seznam.com, doufám, no že mi to vezme, a telefon dám 604 556 748 třeba, tak jestli mě to pustí a mohl bych dát place order, jo, ještě heslo, tady musím nějaké zadat, tak heslo bude kupuju teslu za BTC1, tak jestli mě to teďka pustí a jestli bych pak mohl zaplatit přímo i tím bitcoinem. No a když se mi to snad načte, tak by mi to pak mohlo hodit přímo QR kód a fakt by to mělo fungovat. To teda teďka dělám poprvé, takže uvidíme. No, tak co nám to nahodí payment? Jo, tak funguje to, vidíte, že vám to normálně vyhodí i QR adresu, kterou můžete vyfotit přes vaši softwarovou peněženku třeba, nebo si tady můžete skopírovat, používají Segwit, OK, používají Segwit adresu, můžete si ji tady skopírovat, bitcoinovou adresu klasicky, můžete si ji vložit potom do prohlížeče, do nějaké třeba vaší hardwareové peněženky, takže vidíte, že to je v podstatě všechno, tady zatím máte jenom těch 100 dolarů zálohu, ale potom byste tím bitcoinem mohli zaplatit i zbytek prostě za celé to auto. Takže to je asi nejzajímavější, nejdůležitější zpráva. No a potom tady máme další novinky. A tady třeba vidíte, že každý den je v podstatě nové all time high na bitcoinu um, akorát někde jinde po světě. A to chci taky ukázat, že teďka sice v amerických dolarech my jsme na nějakých 57 tisících, takže nejsme na all time high, ale jak jsem mluvil o tom, že v Turecku ta jejich turecká lira, prostě ta jejich měna jde celkem doháje, že se znehodnocuje, že tam prostě politicky to ani není tak, jak by úplně mělo být, tak díky tomu v tureckých lirách je teďka bitcoin na all time high. Protože nejde jenom o to, jestli Bitcoin klesá nebo roste, co se týče hodnoty dolarové, ale musíte se třeba koukat občas i na ty další měny. Protože ono je to fakt tak, že v takových zemích, kde máte inflaci 10, 15, 20%, tak pro vás může mít Bitcoin najednou úplně nový, jiný význam a jiný smysl, než třeba v Americe a nebo v Česku. Pak tady máme další ještě rychlé novinky. Vidíte, že včera někdo vytáhnul 12 000 Bitcoinů z Coinbase a tohle to samozřejmě byla nejspíš opravdu nějaká firma, nějaká instituce, anebo opravdu obří ryba, protože to je v přepočtu asi 800 milionů dolarů, skoro miliarda dolarů v bitcoinu. A takže zase velcí hráči kupují ten dip za těch 54 tisíc zhruba. A tady vidíte tu transakci, kdy Coinbase prostě vybrala 200, 200, 200, 300, 300, 300, 200 po Bitcoinu prostě ze svých peněženek, co tam měla. Neměla to všechno na jedné peněžence. No ale odešlo to pak na jednu peněženku fakt jakoby 11 999,99 ,99 Bitcoinů, v podstatě 12 tisíc Bitcoinů minus poplatek těžařům. Takže někdo včera vybral opravdu velké množství Bitcoinů, no a nejspíš to byla právě nějaká instituce, co takhle kupuje to dno lokální těch 54 tisíc. Potom jsem říkal už v úvodu, že Česká národní banka dostala povolení oficiálně tisknout peníze. Co to znamená? Znamená, že máme novelu zákona o ČNB, která teda už prošla poslaneckou sněmovnou, teďka jde do Senátu a ta novela právě řeší to kvantitativní uvolňování, což je v podstatě ve slangu jako to tištění peněz v úzovkách. Znamená to, že Česká národní banka bude moc používat i takové nekonvenční nástroje právě pro svou měnovou politiku, bude moc vykupovat různé ty dluhopisy a tak. A v tuhle tu chvíli teda tím pádem Česká národní banka bude moct do budoucna, když by chtěla, dělat tady tyto opatření, což dotek nemohla a za mě jako upřímně je to v pohodě, je to fajn. Protože ve chvíli, kdy to dělají úplně všichni kolem vás, tak není důvod, aby my jsme to nedělali. Ve chvíli, kdy si všechny okolní státy můžou tisknout peníze, můžou je nalévat do své ekonomiky a krátkodobě tak pomáhat své ekonomice, tak my, když to neuděláme, jako úplně malinký stát, který v globálním měřítku nemá vůbec žádný význam, tak když to neuděláme, tak se akorát poškodíme, protože nevyužijeme těch výhod, co využívají ostatní. No a v dlouhodobém globálním měřítku, tak jako tak na to kvantitativní uvolňování, na to těštění peněz, nejspíš doplatíme a je úplně jedno, jestli to dělá Amerika, USA, Čína a my to nebudeme dělat, anebo jestli to dělají úplně všichni, včetně nás. Takže za mě nemám s tím jakoby problém, vzhledem k tomu, jak to vypadá v tom globálním měřítku. Tak jako jo, pojďme, pojďme to používat, když to používají ostatní, protože jinak bychom si akorát sami podkopávali nohy, to by nemělo žádný význam. Další novinka se týká Revolutu a na to si vezmu růžové brýle, protože je to úplná blbost, ale mně se to prostě extrémně líbilo. A ukážu vám to na telefonu, protože Revolut má mobilní apku. No a já, když si teďka tady otevřu právě na telefonu ten Revolut a půjdu potom do sekce karet, to znamená do sekce, kdy si můžete vybrat kartu platební, tak v tuhle tu chvíli, když já si vyberu, že chci novou platební kartu, zadám si klasicky debetní kartu, vyberu si materiál, že chci plast a teďka si vyberu barvu, tak normálně tady máte ty karty modré, černé, růžové, stříbrné, bla bla bla, ale nově tady máte další tři barvy. První je tmavě modrá a máte tam napsané whale, to znamená taková ta velryba, co drží plno bitcoinů. Potom další je černá, která má na sobě napsané when moon, to znamená, kdy jdeme s tou cenou bitcoinu na měsíc. A potom ta úplně nejlepší, tak je oranžová a tam je napsané when lambo. A to je jako úplně hrozná blbost, ale mně se to hrozně líbí. Mně se tahle karta fakt líbí a objednal jsem si ji, i když stojí tři stovky, i když je úplně zbytečná a i když jediné, co s ní uděláte, když s ní budete chodit, tak na sebe upozorníte a někdo vás akorát bude chtít přepadnout, protože si bude myslet, že jste bitcoinoví milionáři. Ale mně se ta karta prostě líbí, budu ji mít asi doma jenom tak na výstavku, protože ven Lambo jenom tak nějakou kartu asi nebudete mít. Takže to je úplná blbost, jenom na růžové brýle, chtěl jsem vám to ukázat, protože mi to Přišlo vtipné. Teď, když budeme pokračovat dál, tak tady mám ještě rychlou novinku: že i Jordan Belfort, ten Vux Wall Street, tak už uznal, že by Bitcoin mohl jít na 100 000 dolarů, pokud uznáváte ten kultovní film Vux Wall Street. Mm -hmm tak právě ten hlavní akter v podstatě v realitě, ten John Belford, tak v roce 2017 říkal, že Bitcoin je bubliná, že to jako splaskne a tak. A teďka teda říká, že vzhledem k tomu, jak se k Bitcoinu dostává pořád více a více lidí, jak ho více a více lidí podporuje a jak jsou mezi nimi i instituce, takže věří, že se Bitcoin dostane na těch 100 000 dolarů. A to hlavně proto, že má výhodu nad klasickými akcemi v tom, že jeho omezené množství, že je jasně daná ta limitní zásoba. Za mě jako OK, tak je to tak jako spíš zajímavý článek, podle mě to není o tom, že Bitcoinu je omezená zásoba a akcí, není, že to by byla ta výhoda Bitcoinu nad akciemi, ale OK, tak aspoň tady máme o jednoho kritika méně a když říká, že to půjde na 100 000 dolarů kvůli tomu, tak proč ne, já mu to zazlívat nebudu. Teď už tady máme ale vyhlášení soutěže o trezory, na které jste určitě čekali, mám tady kolik to bylo, 2700 komentářů tady je, takže uvidíme, kdo vyhraje Trezor Model 1 a kdo vyhraje Trezor Model T. Pravidla té soutěže víte, pokud se budou opakovat ty výherci, že budou chtít oba Trezor Model T, tak prostě budu muset losovat dále, dokud se třeba nenajde někdo, kdo bude chtít Trezor Model van, ale uvidíme. Já vyfiltruju duplicitní komentáře, takže uvidíme, kolik těch komentářů nám tady zbyde a budu losovat dva výherce. Takže vypadá to, že máme 2634 unikátních komentářů, a když teda přejdu na losování výherců, tak jako prvního tady máme, kdo to bude? Patrik Sotnar, moc díky, Trezor One, prosím. A teďka, když se teda podíváme na to, kdo Patrik Sotnar je, tak mám takové podezření, že si založil účet teprve teď, 17.3.2021 a já jsem tam viděl ty komenty, tam je asi 100 komentářů za sebou, já vám to schválně najdu, No a tady vidíte, že je tady prostě asi 100 nebo já nevím kolik komentářů za sebou všechny v podstatě v jeden den a všechny mají moc díky Trezor One bych prosil a jenom smilík. Takže sorry, všechny tady tyhle ty komentáře vyřazuju, protože jsou to očividně boti nebo něco podobného. Všechny ty účty jsou založené naprosto nedávno, takže kdybyste hráli fair, třeba byste vyhráli, ale Patrik, Bohužel za mě fér nehrál, takže losujeme dalšího výherce. Doufám, že to teďka už bude někdo normální s normálním komentem. A vypadá to, že máme výherce modelu Trezoru T, vesnický matlák, fajn. Vesnický matlák vypadá, že vyhrává Trezor T, napsal byl bych hodně rád za Trezor T, jelikož mám hodně altů tak se podíváme, ze kdy máš ty účet, máš ho z 11. 3. 2021, ale když jsem se koukal, tak ten tvůj komentář je unikátní, není tady nikdo další, kdo by měl takovýto komentář, takže možná máš nový účet, každopádně vyhráváš, protože ten jsi nějaký bod, který tam napsal 100 úplně stejných komentářů. Takže máme výherce Trezoru modelu T a teďka ještě musíme najít někoho, kdo vyhrál Trezor model BAN. Takže jako další tady máme Radek Kuba, radí Trezor T, ak se daří Radku, sorry, už máme výherce Trezoru T, takže musíme losovat někoho dalšího. Takže další je tady Sisa Dnelstar, sorry, Sisa Dnelstar, super video, za mě Trezor Model T. Jak jsem říkal v tom videu, že většina lidí asi bude chtít T, jak si to rozmyslíte, tak bohužel zase musíme je najít někoho dalšího, kdo by chtěl Trezor Model 1. Takže Martin Vašenda, zkusím zariskovat a přál bych si Trezor Model T. Mm, špatný risk, nevyplatilo se. Sorry Martine, musím losovat někoho dalšího. Takže jako další je tady Jiří Vodrážka, Model T, děkuju, <laughs> neděkuj. A raději se snad ani na toto video nepodíváš. Luboš, zase Trezor Model T, takže zase někoho dalšího že by tam tolik lidí bylo s Trezorem T, jo? OK, tak máme Davida, Trezor One, by the way, díky za srozumitelná videa. Takže super, Davide, máš tady i nějaká svá videa, založil si na YouTube účet 18.4.2007. 18. Gratuluju ti, vyhráváš Trezor Model One, je mi to všech, co si zasoutěžili, napsali Trezor Model T, vylosoval jsem je a nevyhráli, ale bohužel se nedá nic dělat. Pokud jste nevyhráli, samozřejmě máte odkazy na Trezory v popisku tohoto videa. Budu rád, když si to přes ty odkazy objednáte, protože podpoříte tento kanál, ale za mě je fakt důležité mít hardwarové peněženky. Takže doporučuji si objednat a já jsem rád, že jsem mohl zase někomu udělat radost, že tady máme dva výherce. Určitě se mi ozvěte, já vám pošlu trezory a v pátek bude zase losování o recovery seat. Já vím, že tady těch soutěží mám poslední dobou docela dost, ale mě to baví a jsem rád, že vám zase můžu prostě dát něco na zpátek za to, že si díváte, že vám můžu dát něco do soutěže. Takže když mi někdo něco pošle, nemám problém s tím to do soutěže dát. To je teda ode mě pro dnešek všechno. Díky moc, že jste se dívali. Dva výherci, napište mi mail anebo na Facebook. Pokud se vám video líbilo, tak mu jako vždycky dejte like a odebírejte tento kanál a já se na vás budu těšit zase příště.